Zdravím přátelé, je tu další díl ze série unboxingu a recenzí od Magoga. Tentokrát tu mám FutureCube. Vy, kteří mě sledujete, tak možná víte, že to není moje první video s touto high-tech hračkou. Dokonce jsem se i objevil ve videu Kostka budoucnosti na kanále Nejfejka. Nebudu vám lhát, vynálezce této kostky, Honza Krejsa, je můj dlouholetý kamarád ze světa kouzel. Ježíš. Vážně tam nemáme lepší společnou fotku? No nic. Zpátka ke kostce a podíváme se rovnou na ten slibovaný unboxing. V krabičce najdete jen tři věci. Kostku, USB kabel a návod. Hned na první pohled si všimnete, že kostku nejde nijak otáčet a ani na ní nenajdete žádné tlačítka. Jediné, co na kostce najdete, je USB port, který slouží k nabíjení a k probuzení z transportního módu. Takže první zapnutí budete muset udělat tím, že kostku nabijete. Jinak kostku zapnete krouživým pohybem. Asi nějak takto. Piano. Vidíte, kostka se nám zapla. Kostku pak vypnete tímto způsobem. Poprvé, když ji zapnete, tak máte k dispozici toto modré menu, v kterém jsou různé hry. Kvapník. Cuberis, to je Tetris na kostce. Gravity Puzzle, to je taková hra, jako je hlavolam. Had. Na kostce běhá had, vy ho musíte chytit. Piškvorky. Piano. Takže už víte, že vlastně ovládání té kostky je různým natáčením. Kostka samozřejmě nemá v sobě jenom 6 her. Má jich zabudovaných, myslím, 14 v základu a samozřejmě hry tam jdou i dohrávat. Aby se vám odepnul další menu, je potřeba s kostkou několikrát zatočit, tak, jak jsme ji zapínali. Pro přechod mezi dalšími menu použijeme ťuknutí takhle vedle a dostaneme se do zeleného menu a do červeného menu. V modrém menu jsou ty základní hry, které jsme už si říkali. V zeleném menu jsou většinou hry pro dva hráče. Ano, pokud máte dvě kostky, můžete hrát proti sobě. V červeném menu jsou pak další hry. Temné bludiště. A různá nastavení. Nastavení hlasitosti. Například nastavení hlasitosti. Kostka nemá kapacitní displej. To znamená, že tyto hrany nereagují na dotek, ale na ťuky. To znamená, že pokud chcete ťuknout, musíte udělat opravdu ťuk. Je tam právě pohybový senzor nebo nějaký akcelerometr, který pozná, kdy jste do té kostky narazili a odkud, z jaký strany, jestli ze zhora, ze spoda nebo ze strany. Tudíž opravdu to ťukání na tu kostku je potřeba natrénovat a je to úplně jiný, než jsou dotykové displeje. Zkusíme si tedy zahrát nějakou hru, třeba tady hada, kliknu a tady mi začne běhat had a já začnu sbírat různá jablíčka, nebo tečky, jak tomu chcete říkat. Když se beru zelené jablíčko, tak se nemůžu na chvilku hejbat. Když se beru červené, tak se o jedno prodloužím. S tím zeleným teda se prodloužím o tři. Vidíte, další úroveň. Že tam jsou žlutá jablíčka, ty jsou nejlepší brát, protože se prodloužíte jenom o jeden díl a dostanete spoustu bodů navíc. No, to by asi stačilo. Krouživým pohybem se snou dostanete do menu. Pro začátečníky je úplně super hra Kvapník. Já teď pojedu do studia za Markusem, zahrajeme si tam nějaké hry a hlavně tam otestujeme ten multiplayer. Multiplayer je v zeleném menu, takže musíme jít do zeleného menu. Jo. Tak a zahrajeme si nějakou hru. No a co chceš si zahrát jako první? Můžu zahrát klidně třeba ty piškvorky. Tak jo, tak piškvorky, jo, tak klikni na ty piškvorky. Tak, já hraju první, jo, mám tady první tečku, tak dám někam, třeba sem. Jo, wow, game začíná. Dobře, já dám třeba sem. Počkej, já tě vyblokuju. No, tak jsi mi úplně zkazil můj plán. Place. Ha.
Sakra. Já už mám tady ten 4. Já už mám tady taky 4. No, dobře. Hezký, hezký. Dobrý. Jo, tady myslím, mám tam 5 za sebou. Já jsem vidět! Já mám něco jiného, jo? Mám něco jiného, takže nám točíme. Ano, to je, já mám v angličtině, dvě v češtině, takže to je stejná hra. Dvě anglické verze, anglickou ve českou. No. Mě do té kostky jde nahrát jak čeština, tak angličtina, ale tak třeba i němčina. Ještě němčina, to jsem nevěděl. Jo, ale já si to přespočítal, že tam vyžíš ten kabel a je to naprosto jednoduchý, já jsem to zvládl úplně během pár vteřin. Geek, mago, co 18 let programujete zvládl během pár vteřin, takže to úplně jednoduchý. Jo, dobře. Musíte brát s rezervou, jo, trošku. No. Takže běžný smrtelník je za 6 hodin. Ne, je to opravdu jednoduchý. No, takže zkusíme ten Mortal Kombat. Tak jo, tak já to ale neznám, jak se to hraje. Tak to pochopíš. Jo. Jo, tak když na to jdeme, tak klikni. Tak se překlám já. Takže jdeme na to. Hele, je to o tom, že takhle otáčíš tou kostku, máme stejné kostičky a ty musíš umístit někam, jako Tetris, prostě umístíš někam tu tvoji kostku, nebo ten tvůj znak, symbol, který tam je. Yeah. Na té jedné straně, na tady tý, co vidíš, tak se ti objevujou teďko vidíš to zelený, že co bude další ten, tak musí ti objevit. Takže teďkom já třeba umístím tady jakom tu jednu, tam jí potvrdí. Dohrávky věc. OK. Takhle, no ale... Jo, ještě takový fígl, že když dáš všechny, že mají různý barvu. A když se jí podezí zaplnit jedný barvy, tak ještě nesmíš speciální bonus. Takže já teď nesmím položit sem. Můžeš položit, jako nesmíš to položit do tý, kde se objevují, jo? Kde se... Já mám výhodu, že už prostě jako s tím mám... Je to trošku. No a když jí chceš otočit, tak takhle ze strany ťukáš. Já jsem se dozvěděl. Super, takhle jako má konkurenční výhodu, že znám pravidla na rozdíl od země. Tak jo. Jo. No je to dobrý, nejdeš se s někým hrát, abyste se zase seznámili v tom single player. Nejdeš se hrát multiplayer, no. No já to vidím, jako do baru ideálně přijít s kostkou za ženou nějakou a říct jí, hele. Pojďme si zahrát něco. Ty jo, je to těžký už. Sakrbě. Jo, takhle otáčím, jasně. A můžu to pokládat 3D, jako by ty, nebo jenom v ploše? Můžeš takhle, můžeš ti třeba žít, už ti překryje se na druhou. Překryje, jo, tak to je taky pro mě lá informace momentálně, ale... A, já už vyplnil. No vidíš, já bych znamenal asi 10. Já vždycky nemůžu najít tu jelikon, to je. Já se ti na té jedné straně, jo. Na té, kdy jsi začínal, tak se ti jako by... Aha. Objevuje. A, já už no, už ti to jde, no. Tak hele, na to, že se ti tady asi rok válí ta kostka. Tak je zajímavý, že... Tak už jsem to dohrál. A mám skoro 59. Jo, mě nabíhá skoro, než to dohraješ. Jako fakt? No, jasně. Sakra. Já si říkám, proč se mi zvyšuje skoro. Jemu nabíhá skoro jenom za to, že někde hraje. No, protože jsem umístil první všechny ty položky. A tady vidíte, že mám 100, 90, 7, 8, 9. Aha. To je strašně moc. To je hrozně depresivní. 200, 9. Počkej, to tě furt nabíhá? No furt? Zajímavé to skončí. Dokud neumístíš, všichni dostaneme na začátku stejný počet těch kostiček. Je takhle. A ty musíš někam umístit a... Švede. Ty já jsem... No můžeš ještě předehnat, pokud bys dal všechny třeba v jedné barvě a dostal si nějaký ty bonusy nebo nějak superově tam umístil, tak dostaneš nějaký extra body a můžeš mě jako předehnat ještě, ale vzhledem k tomu, že už to tady pípá takovou dobu, tak si myslím, že... Já tady nemůžu najít tečku. Jo, tady je. Dobrý. Jo, to je depresivní, jako tíká, to je jak nějaká bomba normálně. To je šílený. Se fakt snažím. Cuberis. Cuberis, další položme.
To bylo takhle napřed, to není možný. No, já jsem to hrál fakt rychle. Ještě. Pak se puste ze záznamu, že... On mě tady ukolíbal frázema, tak je to jednoduchý a mezi tím hrál naplno. To je fakt jak bomba normálně. Ty jo, už mám 433, 435, 37. Já místo stříhání a natáčení začnu hrát Uberis, aby porazil Magura, když to bude hodně vyžadovat tréninku. No, konec. Takže já mám 487, jo? 487. Kolik máš ty? Já mám... 121. 121, krásný výkon. Super. Gratuluju. Tak děkuji, děkuji. Musíte si vybrat rovnocenného soupeře. Jako můžeme si zkusit dát Roadrunner. Jo. To je kvapník. To je tady vstav. Ale je to v modrém menu. Je to v modrém menu, jo. To je v modrém menu. Takže musíš projít. Ano, ano, to je kvapník. A ten si můžeme zahrát jakoby single player, myslím, ale porovnat pak závěrečný score. Tak jo, to, tak jo. Jo, tak ještě jenom kvapník má za účel udržet tu tečku nahoře, abys viděl, ona začne utíkat, myslím, a ty musíš rychle natáčet tu kostku a udržet to nahoře, jo? Takže jdeme na to, jo? Jdeme na to. Tak. Nasměruj si, jak chceš, tu tečku, já se vždycky nasměruji tím odsázkem ke mně, jo, aby... Jo, ty jsi odbolí, jo. To jsou rady zkušené. Protože a rozjede se tam tím směrem teď, jo, takže jo. Jakmile ťukneš, jede, jo, takže můžeme. Jsem připraven. Já taky, takže jde. Ne, prosím. Nemáš rekord, protože máš rekord novou kostku. To je 109. 109, jo. To je super. To tak budeš do zítra, to můžu. Já si odskočím ještě. Ježiš. Na večeři a pak přijdu. Ježišmarja, tak jsi zarval z mě, jo. Jakmile začne ufovat, tak to už je. Your score is 337. Takže mám 337. Super, ty jo. No. Dobrý. Skoro třikrát víc. No, ale ty máš rekord. Rekord kostky. Tak jo. Tak jo, tak. Ke všem rekordům. Ke všem výhrám. A tak jsem super, že jsem mohl někoho porazit. Čáry máry fuk, tak jsem zase zpátky a řekneme si ještě pár věcí ke kostce. Jak už jsem říkal, ovládání je pomocí ťuku, protože tam jsou nějaké senzory pohybové. Díky tomu, že na kostce nejsou displeje, tak vlastně na kostku můžete šáhat, jak chcete a neuděláte žádný nechtěný klik, protože kliky tam nejdou dělat, jdou tam dělat pouze ťuky. Nicméně má takovou drobnou nevýhodu, na kterou jsem přišel, že pokud třeba jedete v autobusu, v tramvaji nebo autě a auto třeba zatáčí nebo dělá nějaký zrychlení, zpomalení a vy do toho ťukáte, tak se mi občas stalo, že to chytlo trošku jiný ťuk, než jsem chtěl udělat. Takže kostku bych si třeba nebral na centrifugu nebo na nějaké atrakce. Na druhou stranu kostka třeba ve společnosti není úplně k zahození, protože když s ní hrajete, tak všichni vidějí, co hrajete. Když hrajete na mobilu, tak prostě si tam hrajete něco pro sebe a nikdo nic nevidí. Když to ta kostka, díky tomu i že máte multiplayer, tak můžete hrát ve dvou a i ostatní hráči vidí na ten váš vlastně display nebo na tu kostku a vidí, co vlastně, jak si vedete a jak hrajete. Takže si myslím, že i do společnosti je to dobrá věc. Není to jenom hlavolam na doma teda. Já tady mám ještě druhou kostku. Do které jsem si nahrál nějaké hry. No a to funguje tak, že z červeného menu, pak když kliknete do dalšího, tak tady máte další menu, čtvrté, v kterým mám nahrané
nějaké své vlastní hry, nebo teda hry, které jsem si stáhnul, ne, že jsem je naprogramoval. I když i to jde, můžete naprogramovat vlastní hru a nahrát do kostky. Je tady třeba simulátor Rubikovy kostky, kde opravdu máte jakoby Rubikovu kostku a můžete pomocí různých ťuků s ní otáčet, stejně tak, jako byste to otáčeli s klasickou Rubikovou kostkou. Některé hlavolamy jsou opravdu náročné a dělaly i mě potíže je vyřešit. Tím pádem je kostka vhodná i pro dospělé a nějaké díky, který si rádi hrají. Kostce bych ještě vytkl poměrně vysokou cenu, která ale je způsobená tím, že se produkt vyrábí u nás v České republice. Takže pokud chcete podpořit lokální české výrobky, tak je to dobrý způsob. No a kde kostku koupit, to najdete v popisku videa. Doufám, že vás kostka zaujala a za chvilku tu máme Vánoce, takže nějaký vhodný dárku možná nemusíte už ani uvažovat. Tak jestli kostku najdete pod stromečkem, tak si někdy můžeme zahrát. Čau.